Pěkný den, jmenuji se Michal a v tomto videu vám ukáži základní funkce aplikace Merk. Merk je složen ze dvou částí, velmi kvalitní a obsáhlé databáze firem a pokročilého nástroje, který s daty pracuje. Právě základní funkce marketingového a obchodního systému si nyní ukážeme. Po přihlášení do Merku se dostaneme na dashboard. Po prvním přihlášení se objeví možnost propojení se službou LinkedIn. Pokud LinkedIn používáte, doporučujeme potvrdit propojení. Díky němu pak bude možné zobrazit vizitky zaměstnanců ve firmě. Nyní zkusíme vybrat databázi firem. Řekněme, že naší cílovou skupinou jsou společnosti s ručením omezeným a akciové společnosti nad 10 milionů obratu a ne méně než 25 zaměstnanců. Ty společnosti, které mají e-mailový a telefonní kontakt a u kterých je známá také kontaktní osoba. Společnosti, které jsou v Praze, ve Středočeském a Jihočeském kraji. Možné je selektovat i dle konkrétních měst. Po každé změně parametrů se v dolním panelu zobrazuje informace o tom, kolik subjektů splňuje dané parametry, na kolik z nich máme telefonní kontakt a podobně. Je možné vybrat i dle oboru firem, ale toho nyní nevyužijeme. Parametrů je opravdu mnoho. Selektovat dle data či způsobu vzniku, věku a pohlaví kontaktních osob, vybrat jen firmy, které meziročně obratově rostou či naopak klesají. Lze tak vybrat přesná data, která právě potřebujeme. Po kliku na seznam výsledků se zobrazí přehled firem, které odpovídají výběru. Každá firma má svoji kartu, kterou si ukážeme později. Nyní klikneme na export. Při exportu lze omezit počet záznamů, které chceme stáhnout. Merk umí rovnou na vybrané kontakty poslat dopisní či realizovat telefonickou kampaň. Cena za kampaň se pak rovnou počítá podle počtu záznamů. Po kliku na tlačítko Exportovat záznamy se vygeneruje export, který je možné stáhnout a zobrazit například v Excelu. Export obsahuje identifikační číslo u každého subjektu, název, adresu, datum vzniku, formu podnikání, počet zaměstnanců a obrat, typ vlastnictví, obor, adresu, mobilní i pevná telefonní čísla, e-maily, webové stránky a kontaktní osoby, jejich pozice, pohlaví a dokonce také oslovení v pátém pádě. Nyní zkusme vyhledat konkrétní firmu. Na její kartě vidíme její obrat, počet zaměstnanců, kontaktní informace, vizitky lidí, kteří ve společnosti pracují nebo pracovali, včetně pozice, jména, fotografie. Vidíme vývoj obratu v čase od roku 2005, kdy tato firma vznikla. Merk zobrazuje i historická data, a to velmi přehledně v časových osách, a seznam všech listin ze sbírky listin. Podobné informace naleznete u každé z více než 360 000 firem, které v Merku jsou. Merk umí data i importovat, díky tomu je možné snadno doplnit informace například ke stávajícím zákazníkům. Pokud budete znát obraty, obory, počty zaměstnanců, stávajících zákazníků, můžete své portfolio lépe segmentovat. Můžete k datům doplnit aktuální kontaktní osoby nebo ověřená telefonní čísla. Stačí skopírovat seznam identifikačních čísel například z Excelu a vložit do připraveného pole. Je to snadné, systém pak data načte a doplní o všechny informace. Obohacená data je pak možné stáhnout. Systém umožňuje i automatické napojení na další systémy formou modulu. Pokud máte například CRM či jiný obchodní nebo ekonomický software, Merk s ním půjde snadno propojit. To je pro tuto chvíli vše. Teď už je to na vás.